Dobrý den, milé děti. Já jsem se na vás moc těšila, ale bohužel je teď situace taková, že nemohu za vámi přijít. Takže jsme se domluvili tady s jednou šikovnou paní z Heřmánku, že vám přečtu pohádku a pošleme vám záznam. Vybrala jsem vám pohádku, kterou mám moc ráda, jmenuje se Sůl nad zlato. Tak pěkně poslouchejte. Byl jednou jeden král a ten měl 3 dcery. Byl už starý, hlava mu začínala šedivět a ani nohy už nesloužily tak jako dřív. Často mu začalo přicházet na mysl, která z dcer by měla být po jeho smrti královnou. Dělalo mu to nemalé starosti, protože měl všechny 3 stejně rád. Pak dostal nápad. Královnou bude ta, která ho nejvíce miluje. Zavolal k sobě své dcery a takto k ním promluvil. Milé dcery, vidíte, že jsem už starý a nevím, jak dlouho ještě s vámi zde budu. Chci tedy určit, která z vás by měla být po mně královnou. Nejdříve bych ale chtěl vědět, jak mne která z vás miluje. Nože, nejstarší dcero, pověz nejprve ty, jak miluješ svého otce. Zeptal se král nejstarší dcery. Jste mi milejší nad zlato a drahé kamení, otče, odpověděla nejstarší dcera. No dobře, a jak ty, prostřední dcero, jak ty svého otce miluješ? Zeptal se král druhé dcery. Miluji vás jako své zdraví, otče, řekla prostřední dcera. No, také dobře. A jak ty mě miluješ, nejmladší dcero? Tázal se král třetí dcery, která se jmenovala Maruška. Já vás, tatíčku, miluji jako sůl, odpověděla Maruška. Jak? Ty nemiluješ otce víc než jako sůl? Rozkřikly se starší sestry. Ano, jako sůl, přisvědčila vážně Maruška. Král se zamračil a na nejmladší dceru se velmi rozhněval. Má ho ráda jen tak jako sůl, takovou obyčejnou všední věc, kterou každý má a může mít. Věc, které si nikdo ani nevšímá. Jdi mi z očí, nevážíš-li si mne více než soli, rozkřikl se král na Marušku. Až nastanou takové časy, že bude lidem sůl vzácnější než zlato a drahé kamení, pak budeš královnou, řekl rozhněvaný král a myslel si, že se tak nikdy nestane. Co zbylo Marušce? Odešla s pláčem a srdíčkem plným žálu a smutku ze zámku. Bylo jí líto, že ji otec vyhnal a nepoznal, že ona ho miluje méně, ona ho nemiluje méně než její sestry. Nevěděla, kam má jít. Vydala se po větru, přes hory a doly, až přišla do hlubokého lesa. Tu se jí náhle postavila do cesty stará babička. Maruška ji pozdravila. Babička ji poděkovala a zeptala se, proč pláče. Proč bych vám to vypravovala, babičko? Vy mi pomoci stejně nemůžete, vzdychla si Maruška. I jen mi to pověz, děvenko, snad ti budu moci dát nějakou radu. Šedivá hlava bývá taky někdy moudrá, pravila babička.
Maruška tedy babičce vše pověděla a dodala s pláčem, že nechce být královnou, ale že si přeje jen to, aby se otec přesvědčil, že ho má moc ráda. Babička Marušce věřila. Nebyla to obyčejná babička, ale hodná, mocná čarodějka, která žila o samotě v lese. Vzala Marušku za ruku a zeptala se jí, zda by nechtěla jít k ní do služby. Maruška řekla hned, že půjde. Neměla, kam by jinam šla. Babička čarodějka dovedla princeznu do své lesní chaloupky, kde jí dala nejdříve jíst a pít. Maruška měla za sebou dlouhou cestu, byla hladová a žíznivá. Když se najedla a napila, zeptala se jí babička, umíš pást ovce? Umíš se o ně starat? Umíš přijíst a tkát plátno? Neumím, řekla Maruška. Když mi ale povíte, jak se to dělá, ráda se to naučím. Všemu tě naučím. Jen buď poslušná a dělej vše, co ti přikážu, odvětila babička. Maruška slíbila, že bude babičku poslouchat a bude se učit všemu, co jí ukáže. Mezitím, kdy Maruška žila u čarodějky v lese, žili její sestry v samých zábavách. Otci neustavičně lichotili a každý den od něho chtěli stále stejné a nové věci. Nejstarší se oblékala po celé dny jen do drahých šatů a zdobila se zlatem a šperky. Prostřední pak libovala si jen v zábavách a v tanci. Obě princezny šly z radosti do radosti, z hostiny na hostinu. Král brzy zpozoroval, že je nejstarší princezně zlato milejší než on. Prostřední princezna si svého zdraví také moc nevážila a dny trávila jen radovánkami, tancem a hostinami. Často mu začalo přicházet na mysl, co je s Maruškou. Vzpomínal si, jak ona ho vždycky milovala a starala se o něho. Rád by byl v takových chvílích pro ní poslal, kdyby věděl, kde je. Ale od té doby, co odešla, o ní nikdo neslyšel, ani ji neviděl. Pak si ale vzpomněl, jak mu řekla, že ho má ráda jen jako sůl a tu se vždy zase proti ní popudil. Jednoho dne, kdy měla být zase veliká hostina, přiběhl ke králi polekaný kuchař. Pane králi, veliká nehoda se nám stala, bědoval. Všechna sůl se rozmokla. Čím budu solit? To nemůžete poslat pro jinou, ptal se král. To bude trvat dlouho, než se vozy z jiné země vrátí, pane králi. Čím budu do té doby solit? Naříkal kuchař. Sol tedy něčím jiným, řekl král. A co by tak solilo jako sůl, chtěl poradit kuchař. Král ale nevěděl, co říci. Nikdy si ani nepomyslel, že by sůl mohla scházet. Rozhněval se proto a poručil kuchaři, aby vařil bez soli. Kuchař poslechl, jak král poručil, a vařil jídla neslaná. Byla to divná hostina. Neslaná. Hostům nic nechutnalo, i když byla jídla jinak dobře připravená. Král byl velice mrzutý. Nechal vyslat posly pro sůl na všechny strany. Všichni se ale vrátili s prázdnou. Ve všech okolních zemích zásoby soli došly a solné doly se zatopily. Soli prý je všude veliký nedostatek a kdo jí má, ten ji nedá, i kdyby se zlatem platilo. Král tedy poručil kuchaři,
aby vařil taková jídla, ke kterým není potřeba soli. Kuchař udělal, jak král chtěl, a vařil jen jídla sladká a taková, do kterých se sůl nepotřebuje. Takové hostiny rychle přestaly hostům chutnat a když viděli, že to jiné nebude, začali jeden po druhém z království odjíždět. Princezny z toho byly velmi mrzuté, ale co se dalo dělat? Král nemohl zvát hosty, když pro ně neměl ani chleba ze solí. Den co den se přinášela na stůl jídla nesolená. Všem už přišla všechna chuť. Každý toužil jen po soli. Také dobytek trpěl. Krávy i ovce málo dojily, protože nedostávali sůl. Bylo to neštěstí pro všechny. Lidé chodili jako zvadlí a přibývalo i nemocných. Sám král i jeho dcery onemocněli. Sůl byla tak drahá, že lidé by za ní platili tím nejvzácnějším, co měli. Tehdy král poznal, jak vzácný dar je sůl, kterou on za nic neměl. Začal ho trápit svědomí, že Marušce ublížil. Marušce se zatím v lesní chaloupce vedlo dobře. Nevěděla, jak se daří otci a sestrám. Až jednoho dne řekla babička Marušce, pravila jsem ti, že přijde doba, kdy se vše obrátí. Ta doba nyní přišla. Je čas, aby se zvrátila domů. Ach, babičko, jak já půjdu domů, když mě otec vyhnal, řekla Maruška a dala se do pláče. Tu jí čarodějka pověděla, co vše se děje doma a že nyní je sůl dražší než zlato a drahé kamení. Maruška už se mohla vrátit domů k otci. Nerada opouštěla Maruška dobrou čarodějku, která jí měla ráda a mnohému užitečnému ji naučila. Po otci a domově se jí už ale stýskalo. Poctivě si mi pomáhala a sloužila, Maruško, řekla při loučení babička. Chci se ti odměnit. Co bys za svoji službu chtěla? Dobře jste mi radila a o mě se starala, babičko, odpověděla Maruška. Nechci nic víc než hrst soli, abych ji mohla otci přinést. A jiného si nic nepřeješ? Já ti mohu dát víc, řekla čarodějka. Nic víc nechci, jen tu sůl, odpověděla Maruška. Vážíš-li si soli tak moc? Nechtí nemáš nikdy nedostatek, řekla čarodějka. Zde máš proutek. Až jednou povane vítr od polední strany, jdi po větru. Přejdi tři údolí a tři vrchy, pak se zastav a šlehni tím proutkem o zem. Kde šlehneš, tam se země otevře. Ty se jdi dolů a co tam najdeš, to je tvojí odměnou. Maruška vzala proutek a babičce pěkně poděkovala. Čarodějka princezně přidala ještě plnou mošnu soli a vypravila ji na cestu. Se slzami v očích se loučila s dobrou babičkou a s jejich chaloupkou. Čarodějka Marušku vyprovodila přes les. Dál už šla sama. Rychle spěchala k domovu. Měla na sobě jen prostý oděv a hlavu zakrytou šátkem. Nikdo ji tak v zámku nepoznal. Král byl nemocný a sloužící ji nechtěli ke králi pustit. Jen mě pusťte, řekla Maruška, nesu králi takový dar, který je vzácnější než stříbro a zlato. Po něm se jistě uzdraví. Řekli to králi a on rozkázal, aby ji k němu pustili. Když k němu přišla, žádala, aby jí dali chleba. Král poručil přinést chléb, ale připomenul hned, že nemají sůl. Já mám sůl, řekla Maruška. Ukrojila chleba, sáhla do mošny a posolila ho. Pak podala králi chléb i mošnu. Sůl,
zaradoval se král. To je vzácný dar, ženo. Jak se ti za něj odměním? Žádej, co chceš, všechno dostaneš. Ničeho nežádám, tatínku, jen mě mějte rád jako tu sůl, odpověděla Maruška svým přirozeným hlasem a odkryla si hlavu. Když král uviděl Marušku, div neomdlel. Prosil dceru za odpuštění. Maruška byla šťastná, že je zpátky doma s otcem a na nic zlého už ani nevzpomněla. V zámku i po městě se hned rozneslo, že se vrátila nejmladší králova dcera a že přinesla sůl. Každý se z toho radoval. Starší sestry se těšily ze soli víc než ze sestřina návratu. Byli si vědomi, že s ní často zle zacházeli. Ona na to ale nevzpomínala a měla radost, že může pomoci otci i ostatním. Každému, kdo přišel, dala sůl. A král se začal o sůl bát a dceru napomínal, aby všechno nerozdala. Maruška mu však odpověděla, ať jen se nebojí, že pro všechny bude dost. A skutečně, sůl z mošny brala, ale ta byla stále plná. A tak z krále všechny nemoci rádem spadly, byl opět veselý a šťastný z toho, že se princezna Maruška vrátila a celé království zachránila. Pak dal svolat své rádce a sdělil jim, že Maruška bude novou královnou. A tak zanedlouho, za jásotu všeho lidu, byla princezna Maruška pod posvátným stromem vyhlášena královnou. Tak, a to je konec pohádky, a vy se teď hezky vyspínkejte a já zase, jak budu moct, za vámi přijdu.